Dámy a pánové, možná nemám vlasy, ale za to mám tuhle hru Shapes 2 a tohle je věc, která mě jako, já nechci říkat, že mi to dělá šťastným, ale tahle hra nějakým způsobem poškrapkává místo v mojí hlavě, který to děsně potřebuje. A pojďme se rovnou vrhnout do dokončování našich milestoneů, abychom odemkli pořádný, jakoby plnou mapu, tak musíme dokončit všechny tady ty tvary. A vlastně nám toho nezbývá hodně. Tady to už se nám tvoří, to jsme posledně vytvořili na konci. A teďko musíme vytvořit tenhle paskvil, což nebude těžký, protože jednu polovinu už máme, takže jediný, co já udělám, postavím 4 extraktory na kolečka, dovedu je takhle krásně sem, tak potřebujeme jenom polovinu těch koleček, takže je velmi efektivně přeříznem, akorát potřebujeme přesně druhou polovinu, takže ještě dvakrát otočíme, no a teďko to obojí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, slepíme dohromady a jo, máme vyřešeno. Tak, tuhle polovinu koleček dáme do horního patra, rozvedeme to do všech, vrátíme se do spodního patra a rozvedeme tohle do všech. No a ježiši. No a v tenhle moment bychom měli tvořit správný tvar. Že mi zdá, že jich mám jenom 5, to je za clickbait. V tenhle moment prostě jenom vrátíme náš finální produkt do cíle a měli bychom plnit. Potřebujeme jich 320. Tady u toho upřímně si myslím, že to nepotřebujeme tvořit rychleji, protože to bude mít za pár minut hotový. Koukejte, jak tam skáčou. Oni jsou šťastné, oni. Kámo, to je jejich účel ve vesmíru, jako přímě takovýhle paskvil by nikdo jiný nechtěl. A to je úplný začátek toho, co budeme tvořit. Další nás čeká tady to dvojitý polokolečko. Takže my tady produkujeme strašně moc čtvrtek kolečka. A myslím si, že nebude nic jednoduššího, než tady to rozdělit na takhle dvě cestičky. Jedna povede do dolního patra, druhá do horního. A myslím si, že máme hotovo. Podle tohohle výrazu, nebo tedy vlastně podle toho náhledu dole, máme hotovo, prostě to navedeme do konce a krása. Teď už jenom budeme čekat, než se nám všechno dokončí. A máme hotový další milestone a odemykáme blueprinty, let's go! Takže teďko, dámy a pánové, máme krásnou věc. Mám tady takovouhle továrnu, která se mi líbí a chci ji udělat znova. Já ji v tenhle moment můžu označit. Mašnout Ctrl C a můžu to vložit někam jako celou mašinu a jediný, co vlastně k tomu potřebuju, tak je, co jsou tyhle ty přívodní zdroje, takže do té doby, dokud jsem schopnej přivízt dostatek koleček různých tvarů nebo čtverečků nebo čehokoliv, tak můžeme prostě jednoduše kopírovat, jo, stejně tak tuhle šílenost, kterou jsem tady postavil, tak ji sem můžu takhle narvat. Tak máme tady další task, to nám dává tady dva skill pointíky, který můžu použít na odpadkový koš. Můžeme si koupit void, prostě do kterého budou padat odpadkový koš. A nebo rotátor, který točí na druhou stranu. Jasně, takže nemusíme mít 3 rotátory za sebou, ale jeden. Tady si můžeme koupit popisováč a třetí patro. OK. Třetí patro je teda trošku dražší, to stojí 50 research pointů, takže to bude ještě chvilku trvat. Tak si koupíme odpaďák, proč ne? Takže teďko si to tady můžeme takhle hezky odekorovat. Já udělal jsem Minecraftovou pickaxu. Jste na mě pyšný. Pojďme vytvořit tenhle tvar a ten bude trochu těžší, si myslím, protože budeme muset rozřezat všechno na čtvrtky a pak to poslepovat. Myslím si, že to je jediný způsob, ale krásný je, že my tady už produkujeme tyhle ty poloviční čtverečky, takže nám v podstatě stačí vzít tady tu továrnu a rovnou můžeme využít tu novou tulku, kterou máme a vyzkoušíme, jestli tohle funguje. Já teda, když na to koukám, tak vidím, že je to postavený naprosto otřesně. Ale víte co, to nás vlastně nemusí zajímat. No a jo, vypadá to, že to funguje zhruba tak, jak by mělo. Takže teď nám stačí otočit čtverečky, nakrmit je do spodní řady, přidat kolečka, dát je do horní řady. No a když se dívám sem dolů, tak to vypadá, že máme to, co jsme chtěli. Oh yeah. Odevzdáváme, plním svůj účel, firmo, jsem dobrý zaměstnanec. Koukejte mimochodem na tu animaci, když to spadne ze zhora, na to koukejte. Bonk, to je tak uspokojivá hra, já to miluju. Dokončili jsme další task a za to máme 6 research pointů. Kámo, já bych se možná měl šetřit, že? O můj bože, řezač. Ano, totálně potřebuju řezač, dámy a pánové. To nám ušetří tolik z vyhozeného materiálu. Teďko můžeme nemazat celou jednu polovinu, ale využít ji k něčemu jinému, což nám může v podstatě zdvojnásobit efektivitu všech továren. Trošku problém je, že ty továrny teď nemáme pořádně k čemu využít, ale hej, to je detail. Ale celo upřímně, tohle vypadá jak tak, fakt jako začátek nějakého prostě procesoru. Ta grafika se
tak strašně povedla. Máme dokončenou první část třetího milníku a teďka nám tady naskočily dva nové tásky. První je vlastně velmi jednoduchý, tohle už vyrábíme si myslím možná i někde. A druhý je vlastně taky v pohodě, protože jenom pod tenhle ten tvar dáme čtvereček. A jo, tenhle ten tvar vyrábíme. Jediný problém je, že ho zároveň chceme používat. Takže si myslím, že je to ideální příležitost tomu, abychom část, kterou tady máme, smazali a udělali ji znova a efektivněji s novými nástrojema, které máme. No, jakmile jsem to postavil, tak mám trošku pochybnosti o tom, jestli je to přesně to, co jsem měl dělat. Protože to najednou působí trochu komplikovanějc, možná trošku víc, než by muselo, když na to tak koukám, jako já to postavím a jenom chci vidět, jak ta mašina, kterou jsem si v hlavě představoval, bude vypadat, ok? OK, to netrvalo ani zas tak dlouho a povedlo se mi to. Jako, hele, tahle mašina možná není ta nejelegantnější, ale vlastně je poměrně kompaktní. Jestli se mi tady něco nelíbí, tak to jsou tyhle ty ostrý zatáčky. Ty si myslím, že by vypadaly značně líp. Kdyby to vypadalo takhle, jenom tady někam musím dát rotátor a... už vidím, kde je problém. Jo, rotátory bohužel nefungují takhle do rohu. Každopádně jo, máme fakt silnou produkci těch polokoleček. A teď bychom měli nalepit čtvereček pod tuhle krásku. V rámci absolutního chaosu se pokusím tohle přenístvo úroveň vejš. Uvidíme, jestli to bude fungovat. A vypadá to, že jo, že to skáče rovnou na tu vrchní vrstvu dopravníkového pásu. No a teď jediný, co musíme udělat, je nakrmit tohle moje zlatíčko a máme hotovo. Koukám správně? Je to ten tvar? Oh yeah. Takovýhle malej mostíček, no, tak to jsem udělal moc krásně. Tak, to vypadá líp. Ne, počkej, to nevypadá líp, tady to nemá kam jet. Ne, určitě má. No můj bože, já to zvládl. Let's go. Tak a máme hotový náš cíl a tohle je předposlední tvar v celém tutoriálu a potom začne ta pravá sranda, protože odemkneme barvy, dámy a pánové. Jakmile začnou barvy, tak budou padat bobky do větráku, na to se velmi těším. Tahle hra vlastně nemá limity ohledně toho, co můžete dělat za složitý tvar. Nenašel jsem výsledky z druhé hry a tam to je jakoby vodost komplexnější, ale tohle je teoreticky nejtěžší tvar z jedničky. Holy Jesus, what is that? What the fuck is that? Jenom když se na to podíváte, jo, vy tam nenajdete jako jen tak takovýhle kousek, vy to všechno musíte poskládat, takže ta továrna, kterou takovýhle tvar vyžaduje, jo, je to velmi vzácný tvar. Každopádně, zatímco se nám plní tato kvota, tak bychom mohli se podívat ještě na nějaké tásky a myslím si, že tady krásně můžu využít, co jsem tady postavil před chvílí, tuhletu děsivou mašinu, která mi dělá tyhle patvary, aby jsem vytvořil tuhle a pak nám je stačí jenom slepit a máme hotovo. To mě na tom hrozně baví, že se vlastně vám jako tak doplňují ty jednotlivé věci, které si postupně stavíte. Tak a myslím si, že máme velmi efektivně správný tvar, pošleme ho do voidu. No a když už jsem v tom, tak bych se mohl podívat na tohle, jen ať se nám to plní, protože ten poslední level milestoneu bude trošku výzva. No a já když vezmu tohle a odstraním to, tak my tady máme vlastně polovinu hotovou a teď potřebuji jenom čtvereček na čtverečku. Jo, mám pocit, že tohle mi vznikat nemělo, ale ono by se to mělo po pár kolech vyčistit, jo. Ne, počkej, vážně, já to mám blbě. Zase počkej. Moment, já vím, kde je problém, dámy a pánové. Teď jsem získal dva research pointy, já bych potřeboval tenhle rotátor za 4, aby mi to otáčelo na druhou stranu, protože já tam jinak musím dát 3 rotátory, což je podle mě přesně to, co teď musím udělat. OK, hele, tyhle to jsou prostě takový moje postižený tvary. Jo, tohle, já se omlouvám, že jsem vás stvořil. Ale teďko, koukejte na to, takový krásný, elegantní tvar. A co je do prdele tohle? OK, ne, to není tak těžký. Pojďme si tohle takhle hezky rozdělit na vrstvy a najednou to není tak složitý. Čtvereček na tomhletom, to už vyrábíme. Takže teď na to jenom přilepíme dvě polokolečka, to by mělo být vlastně jako extrémně easy, ne? Jakoby od určitýho bodu věřím, že to popisování může být super, protože už se v tom zas tak dobře neorientuju. Jediný, co vidím, že tady si můžu joinknout polokolečka, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6,
vy půjdete dolů, tohle půjde nahoru, no a to by mělo být všechno. Jestli na to koukám dobře, jakože je to ono, počkej, ne, tam něco nesedí, my musíme něco prohodit, mám pocit, že tohle musí být přesně naopak, že? Ano, už to vidím, kámo, mám jestřábý oko. Každopádně teď, když koukám na rychlost toho, jak to rychle získáváme, tak na 960 bychom si silně počekali. Takže, já budu muset se vrhnout do práce, čkoliv docela nerad, a identifikovat, na čem stojí tahle manufaktura. Jo, my máme dostatek veškerých tvarů, ale tady nám to nestíhá slepovat. No tak hele, není nic jednoduššího, než to tu zmazat a postavit jich dvakrát tolik. Jestli jsem to, ne, mám to blbě, naopak přesně. Děkuji pěkně. Dámy a pánové, myslím si, že tohle jsem stavěl absolutně zbytečně. A hned vám řeknu proč. Já jsem tady totiž měl jenom jeden tenhle ten otáčecí kloub. On má rychlost 45 za minutu. Nikoliv 90. Každopádně, teď už bychom neměli být limitovaný rychlostí ničeho. Teď se mám to teďko teda tvoří ještě paskvil, ale to by mělo snad za chviličku přestat. Jo, už to vypadá dobře. No a vzhledem tomu, že je to poslední bod našeho milníku, tak já vás nechám tady pozorovat majestátní finální cestu těchto těch tvarů do 960. Odsýpá to krásně, ale myslím si, že jsme odemkli něco fakt juicy. Ano, 6 skill pointů, dokončili jsme tady celou řadu. A tím pádem si můžu koupit rotátor buď o 180 stupňů, anebo o 90 stupňů do druhé strany. Nejsem si jistý, myslím si, že ten 90 stupňů do druhé strany mi trošku zlepší kompaktnost mých systémů. Na druhou stranu můžeme začít zrychlovat veškeré naše systémy. A ne, chci je radši hezčí, kámo, než rychlejší. Já mám čas, je v pohodě. Aktuálně je půl čtvrtý ráno, kámo. Já to mám pod kontrolou, nebojte. Já jsem říkal, že vás to nechám dokoukat až do konce, ale já chci vidět, na čem teďko stojí ten náš systém, kde je problém. A myslím si, že jsme to možná i jako téměř perfektně vychytali. Ono to vypadá, že to nestojí na ničem. Všechno se hejbe, dopravníky se využívají maximální rychlosti. Já čumím, já žasnu. Tyjo, dobrá práce já. No teda, když se podívám na ten paskvil, který to vyžaduje ke svým chodu, tak možná to tak slavný nebude. Ale přijdu si eco-friendly, protože už jakoby neřežu skoro žádný součástky. Tady koukám, že ještě pořád řežeme. To jsou tady zastaralý systémy. Produkuje zároveň hromadu splodin. No dobře, než se nám to dokončí, já nechci jenom koukat, pojďme udělat pyramidku, prostě klasická Gíza, jenom taková menší. Tak já si tady uvolním místo, tím, že tady odstraním nějaký další zastaralý systémose. Tak postavil jsem, ale tohle mělo být využití dvou. Mám pocit, že jsem trošku možná overkillnul tu produkci, ale myslím, že to zase tak moc nevadí. No a teďko tam nakrmíme další čtverečky a tohle, myslím, že ani nemusíme dělat jakoby, no můžu udělat společnou cestičku, ale bude to vlastně jenom roztomilý. A máme pyramidky, tak to bylo třeba velmi jednoduchý a velmi kompletní, ale předpokládám, že přijdou více vrství pyramidky tady v tom tasku, pochopitelně. 4 vrství pyramidy, ale to by nemělo být už těžký na produkci. No a já tady zkusím udělat teda trošku ambiciozní move. A to je to, že tohle vyjmu a posunu to na trochu praktičtější místo a pak se tady skopíruju znova. Přidáme sem další extraktory, který navedu přesně sem, teď tohle sem, a mělo by to fungovat i jako předtím, jenom s jiným zdrojem. A teď vlastně jenom takhle za pomocí pár kliknutí bych měl mít další tvar, a to tenhle. Polovičky na polovičkách. Já jsem vlastně jenom skopíroval ty tvary, které jsem měl předtím, jsem nedělal novýho, nic komplikovaného, a teďko teda chvilku počkám a podívám se, jestli to tvoří ten tvar, který chci. Tvoří ale otočený, ale to by vlastně mělo být úplně jedno, že jo? Yes, dámy a pánové, jeden produktivitu. Ale pyramidy máme hotový, takže máme 2 skill pointy, můžeme odemknout další věci. Já se to budu asi na chvilku šetřit, protože ptát na moment nepotřebuju nic z toho. Takže pojďme pyramidky zrušit. No a problém je, že mi tak trošku došly generátory čtverečků. Řekněme, že všechny ostatní používám, takže já sice udělám méně efektivní stroj, ale udělá tu práci, já to prostě rozdvojím. A díky tomuhle bychom měli mít trojitou pyramidu, taky velmi easy. Jo, nebude to ani zdaleka tak efektivní, ale bude to hotovo. No a máme hotový poslední milestone, dámy a pánové, takže jsme odemkli celou mapu. Yes!
Ukázal si nějaký základní skill, takže si myslíme, že jsi na tohle ready. Můžeš nyní stavět vesmírné platformy, základy na expandování ve vesmíru. Do začátku jsme ti přidali platformový limit, nejsme šílený. A máme teda hromadu nového kontentu, hromadu nových funkcí. No a teďko, když přepneme mezerníkem do vesmírného modu, tak jsme odemkli třeba minera. My si můžeme teďko dát těžit kolečka a odsud si můžeme tyhle ty kolečka dovíst, řekněme, sem. Takže teďko já tady vlastně můžu začít těžit kolečka a platformou si je dovíst a tahle ta platforma by měla fungovat mnohem rychlejc. Jo, a jak můžete vidět, tak už jedou a měli by se nám dostat plně v pohodě takhle sem. Já nevím, to bude teda chvilku trvat, ale jakmile tady budou, tak bude mít konstantní přísun a mělo by to být stejně rychlý jako prostě na této platformě. Z nějakého důvodu nemám odemčený ještě všechny tady. Taky můžeme vesmírně stavět jednotlivé platformy tady, takže tady můžeme dělat bonusové blueprinty a už to můžeme vlastně upravovat ještě předtím, než si to dovezeme sem. Jo. Jak vidíte, oni tady čekají. Poslušně můžeme se s nimi něco dělat tady, ale můžu si přistavit i platformy, na kterých budu stavět. Tady máme vlastně celou dobu 9 platform a já jich můžu postavit 426, dámy a pánové. Mám limit 500, ten limit si zvětšujete tím, že děláte tasky. Jo, a už mám pocit, že chápu, jasně, my tady máme nakombený 4 minery, takže já, když je nakombím takhle sem, jo, to je přesně tou druhou, Shape Miner Extension, takhle, tak máme odemčený teďko všechny těžby tady a můžeme mít 4-násobnou produkci koleček, no a těch zdrojů, my tady můžeme například mít vykrojený kolečka, tenhle ten paskvil, ať už je to cokoliv, jo, tyhle věci, prostě je tady raketa tvaru a mám pocit, že jsi všiml, že ty platformy pod sebou mají tvar toho, co jsou zač. Tady jsou čtverečky a tady máte ten divný tvar a máte ho tady i pod tím vykreslený. To je úžasný. Tady začínají barvy, který naštěstí ještě nepotřebujeme, ale velmi brzo budeme. No a jo, já teďko počkám, až mi tady doskáče mých posledních pár tvarů, který potřebujeme na dva tasky, co máme. Tak máme hotový oba tasky, 4 skill pointy tady a 2 tady. Takže nejenom, že jsme bohatý, ale můžeme začít. Tvůj progres je přesunutý, dobře. Tak začneme faktory normál. Počkej, já se s tím ještě potřebuju rozloučit. Bylo to tady skvělý s váma. Užil jsem si to těžení a všechny tyhle hovadiny, ale už vás nechci vidět. Tak jo. Co se stane? OK, takže všechno je stejný. V čem je to rozdílný? Máme tady jiný asteroidy. Asteroidy se tomu říká těmhle platformám, na kterých začínáme a najednou je trošku těžší sehnat jakoby klasický tvary, budeme si je muset jakoby vytěžit. Na druhou stranu, jo, těch kvadrantů tady je, no, řekněme... Dámy a pánové, řekněme, že jakýkoliv tvar potřebujeme, tak najdeme. A v takovýchto hlubinách vesmíru, koukejte, jsem tady našel těžký pole Space Invaderů. Měly by tady existovat i vesmírný portály. Znamená, určitým stylem bychom měli být schopni nemuset to platformama tahat až do našeho středu. Možná to musíme dotáhnout až do středu, nejsem si jistý, ale pojďme se vrátit do našeho reálného středu. O, to je hustý, on tady ukazuje velký kola. No a objevily se nám nový milestony. Tady teda začínají barvičky a taky trošku větší čísla. Tady bude muset být efektivní. Potřebujeme 1200 polovičních červených koleček. My můžeme samozřejmě i barvit. Jo, a koukejte, kolik nových jakoby věcí jsme odemkli. Ale pojďme krok po kroku. Vortex inputy, si nejsem jistý, co jsou, ale je to levný, takže to koupím. A pojďme prostě postupně 180-kový rotátor koupíme. No a jo, myslím si, že v příští epizodě se můžeme podívat na nějaký složitější tvary. Já osobně plánuju hrát i v offscreenu, abych něco odemknul a mohl jsem vám ukázat nějaký pokročilejší progres, ale chtěl jsem mít vlastně ten tutoriál natočený, aby jsme byli nějak tak na stejné vlně ohledně toho, jak tahle ta hra funguje a potom společně budeme stavět něco složitějšího. Tohle je za mě jako perfektní hra, na to se u toho jako vyčilovat a zaměstnat mozek, aspoň pro můj ADHD mozek. V poslední době byl třeba šachy, který mě dokážou perfektně jako vtáhnout do sebe, ale tohle je takový víc relaxační, protože vás nic netlačí. Postupně se mi obnovuje moje vášeň pro hry, která mi nějakou dobu chyběla a stejně tak s tím pro tvorbu videí, takže chci poděkovat všem, co tady zůstali a na tenhle kanál pořád koukají. Mega moc si toho vážím a budu rád, že se uvidíme do dalších videí. Zatím, čahoj.